Jo, doprava. To je moc už. Davide, tak doleva musí říct. Doleva. Ne, ti neotočí, jeď. Tady. Doprava, rovno. Tak. To je moc, David, jako naviguj, doprava. Jeď. No, jsou tady strašný kalužiny. Úplně hrozný. Kájet! Doleva. A rovno. A teď rovně jede. Zastaví, když se rád brýle, vyhodí do ven, zastartovní čáru,